ta voda. Ano, ano. Sakra! Já, to jsem se ale pohodnal na Leošovi. Tam je plave noha! Ty Flado, zhruba před 5 minutami mi máma koupila nový kom a nebyla moc značená, když zjistila, že s kompem neumím. Zbylo z něj jen tohle. Kámoši mi říkali, ať to nevyhazuju, že to stojí okolo 30 milionů, jo, že se na tom dá pěkně vydělat. Ale já myslím, že to je úplně bezcenný. Sice jsem se koukal na internetu a tam bylo psané, že to opravdu má hodnotu 30 milionů, ale mně se to nelíbí. Krásný mamkínka. Se šprec. Ne, moje bombony. Hele, bombony. Ne, vrať mi je. Ne. Jeluký, chceš bombon? Jo, jasně. Pojď pro bombony. Pojď si. Kurva, už je moc blízko. Nikdy tě nedostaneš. Tak sakra, kde to je? Tak kde to sakra je? Vy mě serete, já jdu domů. Hej, nech mě. Jo, prdele. Lukáši, kde jsi? Já se tě nebojím. Vážně? Ne, nebojím. A co teď? Tohle jsem se pochcal. Vážně? Konečně si chci zaskákat. No, každopádně Leoši, potřebovala jsem s tebou něco pro Dora. Jo, tak až se vrátíš, tak se o něčem popovídáme, jo, tak pak přijď. Co jsi chtěl? Tam jsme našel dnešní od toho shoppingu. Máme tady nějaký bobule na to, že budete šťastný, já vůbec nevím. Lístek na festiák, na klacky, bábovičku a nějaký ty kaštany. Ano, ovšem můj kolega neřekl vše. Máme tu i limonádu. No, abych řekl pravdu, není to limonáda, jsou to machcanky. Takže, doufám, že se vám video líbilo z našeho teleshoppingu. Jestli ano, dejte like nebo odběr a budu se těšit u dalších videí. Ahoj!